Zdravíčko, v minulém díle jsme kraftili, jsem kraftil industriál kraftové věci a tvrdil jsem, ovšem mylně, že v tomhle díle začneme s immersive engineering. Jenomže se ozval šadran s nabídkou, že bychom mohli hromadně jít do nějakých dimenzí dimletových, nebo jakých, já už nevím, nějaké dimenze prostě tam zkoumat, kde jsem ještě já teda nebyl nikdy, ani nevím pořádně teda o co jde, ale rád bych si, pokud půjdu, tak bych se rád vybavil pořádné zbraně a brnění. Takže tenhle díl bude ještě zbraně a brnění a tím pádem mi došlo, že už možná mám věci na Toolforge, abych si mohl udělat už ty lepší, že jo, lepší meče a pořádný hammer a takové ty věci na těžbu. A Toolforge je celkem v pohodě, ale potřebuje dense refined iron plate. Refined iron je steel v podstatě, jenom jiný název. A vyrábí se v kompresoru z iron plateu, které se vyrábí ze steelu v Metal Formeru. Metal Former mám, ale nemám kompresor. Takže bych si udělal kompresor z Industrial Craftu, který, jak je vidět, klasicky to, co včera. Teda, no to bylo včera, pro vás vlastně možná taky včera. Jo, to už jsme viděli, tady tuhle tu součástku i tenhle ten chipset a tak dále. Takže jdu vyrábět kompresor. Paráda. Takže máme kompresor. Předpokládám, že takhle propojovat to nepůjde, že nebude mít energii takhle jednoduše, jasně. Takže opět teď záleží zase, co na to voda. Aha, no, voda přišla. Tady je další štěrk, takže ještě přijde další voda. No jasně. To není. Já potřebuju, nemám. Tak to musíme hlínou zapatlat. Ježíš, les. Naštěstí mi tu nic neodplaví až tak důležitého, pokud vím, maximálně torčky. Tak tady taky, teď taky spadne štěrk. No, dobře jsem si vybral místo na základnu. Pojďte ke mně. Tak. Tak. Uf. Dobře. Takže tady rozvedu EU energii. Ještě torčky, samozřejmě. Tak, stačí, nestačí, ještě tu. Dobré. Takže si vezmu nějaké ty cívky a ty ďublíky. To bude všechno asi tady. Ještě jich mám pět. A mám ty dokonce, co rozvádějí 1000 RF, co zvládají. Takže to mi stačí. Zapojíme kompresor. Tady je generátor a tady bude kompresor. A tu cívku. Šup, šup. A mělo by se tu, jo, blesk je červený, takže má to energii. Tak.
Už mi dochází všechny suroviny, takže budu chtít brzy na výpravu zase nakopat. Uvažuju, že to udělám ve streamu. Ten branch mine vlastně. Takže to bych měl. To mám kompresor. Takže zpátky k tomu forgi. Jo, já budu chtít to. A jinak je to vždycky všechny ty varianty. Aha. Oni asi nemají recept, že když dám jiný a kliknu tady, jo, ty se nedají vyrobit žádná jiná, jenom ten jeden forge, tady ten, aha. Takže budu potřebovat 4 z 9, jo, jeden, to je. Takže budu potřebovat 4x9, to znamená 36, 36 tady těch ocelových v modu rolling. Já mám ocelí docela dost, otázka, kolik to sežere energie. Takže si vyrobíme 36 v modu rolling, extruding rolling, 32, 33, 34, 35, 36. Hodím to tam a nechám si je vyrobit. Jo, zdá se, že to funguje, ovšem tady samozřejmě dojde energie. Takže otázka je, kolik to, uvidíme, kolik to zjedne energie a podle toho odhadnu. Jo, a je to pryč. Takže asi dva z jednoho uhlí, tři. Jestli tam mám dát celou velký blok of coal. Jo, vypadá to, že asi tři, možná čtyři. Jde to? Ne, stojíme. Tři, a jich potřebuji ještě, jo, to by mohlo jít. Takže akorát, když tam dám teď blok of coal, tak by to mohlo jít. Nevím, jestli tam je taky ten zisk, že to bude 10x místo 9x, nebo jestli tam vůbec jde dát, ale doufám, že jo. Případně bych tam mohl dát asi kouk. Takže jedem a vyrábíme. A můžu to hned hodit, tam musí být 9 stejně, abych to vyrobil. Takže pak v kompresoru to zkompresuju. A měl bych to mít. Mám tedy ty... Nemám, já nemám ty... Takže si ještě sirbriky vyrobím. Předpokládám, že by to nešlo, kdybych si odlil přímo. Oni se vyrábí ze 4, takže budu potřebovat ještě 8 a 3. Dobře, takže nějaký kobl hodíme do smeltery. Nevím kolik, ale to se zvládne. Dáme jich tam hafo. A kopr zatím pokračuju ve vyléváni. A než to všechno doběhne, tak bych mohl začít já si zapamatuju možná ten recept, pokusím se, ještě tool station si vyrobím dopředu. No to pak, vyrobím si brnění z Tinkersu, to znamená traveler z věci na zkoušku a uvidíme. Zlato, sklo, kůže, takže si tu nanosím ještě kůže, tu mám, teda sklo tu mám i to, takže akorát kůže si tu ještě do zásoby, protože těch tam bude hodně. A proč tu nejsou, já jsem si je dal tady někam. Tady jsem teda zkusil ty indikátory, tohle je ten obyčejný, ten neukazuje nic, jenom to asi bude červené, když to bude plné. A tady je ten dražší, na který je potřeba komparátory redstoneové a ten ukazuje míru zaplnění, takže ten budu chtít na všechny ideálně. Ještě 18, takže ještě dva můžu. Takže co jsem to říkal, jo, ty kůže. Takže teď by to mohlo umět, jasný, takže mám Travelers Googles. Vestička používá aluminium a wool, ten mám taky, takže máme i vestičku. Křídla asi nebudu dělat, tam je enderperla, já mám jenom 4 enderperly a nevím, sice by mi to dalo, křídla umí high jump, takže bych vyskočil dvě kostky, ale asi s tím ještě počkám. Boty, já nemám asi ty vlákna, to bude chtít. Takže přihodíme do systému vlákna. Jo, bodky.
A budu chtít opasek na přepínání, tam asi nebude čestka, bude na přepínání inventáře, to se mi docela hodí. A budu chtít i rukavici, abych si dal hejst na kopání. Akorát, že jsem to teď nějak přeplnil. Ještě jednou, takže mám celou pěknou sadu, takže si ji naházím. Momentálně mám nějaké 3,5. Jo, to bude blbě se, takže nejdřív dáme čelenku, tam hodím a místo kalhot je... Není, tak to dáme takhle a boty. A já nemám vlastně kalhoty, což by byly ty křídla. A mám teď, jo, mám teď pěkně 3,6, jo, brnění. Bylo by to na úrovni diamantu, kdybych měl i ten, i tu čestku vlastně. Takže bych si udělal ještě kalhoty třeba. Aspoň železné, když kolik jsem na tom s těma diamantama. Můžu až tak plýtvat? Jo, můžu. Takže si uděláme ještě kalhoty diamantové, což bude třeba skrz, to se jmenuje trousers, že by to byly. Fakt, jo. Ne, to jsou jiné. Tak se podíváme na diamantové kalhoty, na které potřebuji železné. To musí být i iron plate, aha. Takže začnu s koženýma. A budu potřebovat iron platey. Dobře. Jak to vypadá zde? Tady už by mohlo být. Jo, pusto prázdno, energie není. Aha, tak ono to bude vyžadovat ještě víc energie, evidentně. Takže ještě si udělám block of coal. Ještě ten opasek si nasadím a tu ruku, na kterou si pak naházím ještě redstone, to ještě přijde. Tak, teď by mi mělo přehazování docela funguje. Přehazování opasku, pěkně. Vypadá to, že to ještě víc opravili, protože už to neblbne až tak, že by to přeskakovalo snad. Jenom tam naskakuje teď ten kobl divně. A udělám si místo v inventáři. Takže mám tři sirt briky. A teď budu potřebovat teda ty železné platy, či jak se tomu říkalo. Jo, čtyři. V kompresoru z devíti, OK. Jak to tu vypadá? Hotovo. Takže teď pan kompresor. Jo, docela to jde. Tady jsou nějaké upgradey asi, a zase ten, jo, tady jsou vypsané asi, které tam jdou dát. Tak a na to železné brnění bych si tady mohl teď udělat teda železné ty pláty za levněji. Už mám posledních 25 iron ingotů. Haha. Když se podíváme na usage kalhot, jo, takže abych udělal železné, budu potřebovat 7 plátů. Ještě se podívám, v jakém režimu. Pláty jsou rolling. Takže si dáme, rolling máme a 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Posledních 18 želez. Co energie? Energie tu nějaká ještě je, ale žádná sláva, už to dojelo. Takže opět, anebo já když tam, co když tam dáme teda kouk schválně. To bych musel rozložit. Já to zkusím. Když bych rozložil kouk na 9 kouků. Jo, zdá se, že jo. Máme tady hotovo. Takže teď si udělal jenom ten stolík. Patřičný. To znamená šablonka plus crafting.
Takže crafting, otočit a šablonky by mohly být ještě nějaké zde, poslední jedna, dobře, použijem. Šablonka plus crafting, tool station a včul. Yes, tool forge, jíha. Takže si ho dáme třeba sem. A konečně pořádné věci. A budu si chtít udělat cleaver. Jednak beheading a navíc damage high. Takže si udělám šablonky. Vyrobím si příslušné, to bude tenhle, large blade, jasně. Mám toho příšeráka, nemám, a ta frot taky nemám, jo. Jsem nevybaven, tohle mám naloupeno jinak různě z vesnic, takže budu chtít potom tím pádem ta frot a creepera. Tak. Železné brnění a obětujem diamanty a mám diamantové kalhoty. Šup a mám full protection. Paráda. Tak, tady máme zoom s Y. Jo, funguje. Toggle ability skáčko, to nevím, co se tím myslí. Neřekl bych, že to něco dělá. A pak tu máme Swift Swim, paráda a High Step, jo, High Step, takže teď můžu chodit, jo, volně, nepotřebuju schody. Dobře. Tough Rod. Tu máme ostří. A pak tu máme creepera. Tak, pusto prázdno. A teď si musím rozmyslet, z čeho to uděláme. Ten meč. Já bych řekl, že opět ze steelu. Steel cleaver. 14 attack damage, neboli 7 srdíček. To je nice. Plus papírové věci a držadlo. Držadlo, když uděláme 1, 3. Já jsem někde teď zahlídl nějaký lepší, vyšší modifikátor. 1, 4 elektrum, shiny 1,5. Já to asi nebudu hrotit a uděláme držadlo teda ocelové. A nebo železné. Jenomže to žere 8. Ne, jedno držadlo, ta frot žere 3, takže já budu potřebovat 6, 6 celkem. A já mám teďka více stýlu než železa. I když teda stýl se vyrábí ze železa, já tady mám ještě vlastně železo připravené, takže tady ještě můžu získat dalších. Takže mám 32 železa celkem. A stýlu mám ještě 28 a ještě myslím si, že mám stýl tady dalších 19. Takže to udělám ze stýlu. Jo, protože toho mám teď víc. I když já vlastně ze stýlu ještě odliju tu hlavu, takže to bude další problém. Dobře, dobře. Takže uděláme stýlovou hlavu každopádně, což je 8, teda hlavu, no to ostří, což bude 8. Takže papírového, cože, jo, to není. Já budu potřebovat tím pádem takhle, jo, papírového creepera. Vezmu si rukavici a dám si ji asi sem a jak to je? Ne? Opačně, že? Takhle. A budu mít 100, jo? Tak to by šlo.
Akorát si ten redstone uděláme do bloku, ať to jde rychleji. 7 a ještě asi 3, když 100. Ne, to bude víc. Vlastně o 10 takhle a 10 jednotlivých, jo. Takže tady dáme, z tohohle si to vezme 9 a z tohohle si to vezme 1, takže v každém kroku 10, to znamená 10 krát a bude jich 100. Takže jdeme, ale ono se jich tam vleze vlastně víc než to, 100 bude jakoby jeden slot, ono to má nějaké modifíry, má 4 modifíry. 90, 100. A můžeme načít, jo, další, klidně 200, co? Tolik jich asi ani nemám. Teď to má haste. Takže ještě redstone bloky. Redstone asi nebude problém natěžit. Ještě mi to vyjde. Ještě 3 zase, takže uděláme dalších 100. Tak. Usage speed 2,01. Dobré, tak zbytek si zatím asi nechám, nebudu ten redstone až do úplně. Tak. Brničko máme, ještě bych si ty kaloty mohl i oenchantovat. Už jsem uvažoval, že si udělám enchantiště, ale to ještě bude. Tak, takže redstony můžu vrátit. Steel je rozpuštěn. Takže si odlejeme Blade'a. A dva Tafrody. Kolik tam zbylo? 6, přesně tak, to potřebuju. Jeden druhý. A teď to můžu smontovat. Jo, v tom lepším, to znamená zde cleaver. Šup, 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 šup. A máme cleaver. 3500 a tak 5 srdíček jenom najednou, protože aha, tak to má vliv. Asi kdybych dal i ten papír, protože jo, tenhle má tak 5,5 srdíček. A když se podíváme zde, tak celostýlový má tak 7 srdíček. Takže bych řekl, že v tomto případě má vliv i ten... víte kdo? Má vliv i ten, tahle ta plejta. A teď přemýšlím, já si tam pak totiž dám 7 srdíček, no, to bude chtít vyzkoušet. Dostanu modifikátoru 4 a dám si tam pak, myslím, že se tam dává nether quartz, aby to... Dobrý, ale to je slušné. Já mám teďka 5,5 a tohle má 3 srdíčka, jo. Tak jo, takže si uděláme steelový cleaver. Dáme tam cleaver a dáme si tam kvarc a tak 6 hertz. Kvarc je jeden ze 72. Jo, tady má 5,5 a teď už má 6. Takže kvarc je ta správná cesta. A ještě by to zase mělo jít asi ten kvarc, ne? Jak to je ze 4? Takže by to mohlo dávat 5 naraz těch kvarců na to. Je to tak? Je to tak. Dáme to tam 5. Dobře. Takže zkusíme těch 72 tam naházet. To bude po 5. A 72. A teď bych začal další várku. Takže jsme na 8 srdíčkách. Sharpness. Musel bych tam přidat dalších 70, teda z dalších 72 kvarců. Já ho mám nějakých, to bych ještě mohl, že? Ještě jednu tu, tak jo, ještě si dáme jedno kolo, tak 10,5, teď tam bude 144, tak, takže teď to má 10,5,
půl a mělo by to, kdybych tam dal další jeden, tak mi to nezvedne, takže to nemá. Říkal jsem si, jestli když se nepřekročí o jednu do té druhé, do další sekce, jakoby jestli mi to nezvýší, ale nezvýší, tak a dobrý, já myslím, že stačí. Takže 21 etik damage neboli 10,5 srdíček. Tady nemám. Vrátím kvarc. Nevím, kde byl, dám ho třeba sem. Tak. A to by bylo pro dnešek vše. Jsem vybaven na 17. hodinu. A asi se teda vydám se Šadranem a s ostatními na výpravu. O to všechno, co jsem si teď vyrobil, hezky přijdu a vy se pobavíte. Dobré. Možná ještě i mezi tím půjdu těžit, uvidíme. Takže se mějte.